S výzvou, jak podpořit cyklistiku a sportovní život v Neplachovicích, přišli místní dobrovolní hasiči. V jejich řadách je totiž spousta nejen činných hasičů, ale zároveň aktivních milovníků cyklistiky. A tak ani letos v nabízejícím se prostředí Vaňkova rybníku a Grundů nemohl chybět třetí ročník cyklistického závodu Grundy Bike Neplachovice. Už se stalo tradicí, že v Neplachovicích pořádáme cyklistický závod, opět to je pod hlavičkou sboru dobrovolných hasičů z Neplachovic, no a jmenuje se Grundy Bike. My máme tuto činnost moc rádi, protože jsme cyklisté, baví nás to. Je to třetí ročník a jak je vidět, tak se to neustále někam šplhá nahoru. Letošní náročnost byla připravit tu soutěž, protože využíváme novou technologii čipovou, kterou jsme si sami vyvinuli. A hlavně se nám přihlásilo spousta závodníků. Já nemám úplně přesné číslo, ale v tuhle chvíli odhaduju, že to bude tak 230-240 závodníků, což je úctyhodné číslo, za které smekám a děkuju. I přesto, že zorganizovat tuto náročnou akci stojí hodně sil a vypětí, organizátoři si nestěžovali. Jak bylo vidno, vše dělali s chutí a elánem. Přestože je soutěž ryze amatérská, bez podpory spousty dalších partnerů a dobrovolníků by však tato práce nebyla na té úrovni, na jakou jsou závodníci i diváci zvyklí. Svědčil o tom i úctyhodný počet závodících. Letošní ročník měl i různé vychytávky. Už v pátek 5. července nebylo marné využít přírodního prostředí při cvičení jógy, podpořit děvčata z rytmiky či roztáhnout si svůj stan k přenocování. Někdo dal přednost cvičení jógy, někdo chladivému moku. A kdo měl pro strach uděláno, mohl se vydat po stezce odvahy. Tentokrát to však chtělo odvahy spoustu. Sobota 6. července byla už jen a jen ve znamení cyklistiky. Začalo se jak jinak, než od těch nejmladších, ale ne méně odvážných. Ti všichni si dojeli do cíle pro svůj dárkový balíček. A pak se na startu střídali všechny vypsané kategorie. Neplachovský Grundy Bike měl sice své hrdiny nastupních vítězů, ale nic se neměnilo na tom, že každému, kdo projel, či se alespoň pokusil projet náročnou grundovskou trasou, patřil velký obdiv. Jsme rádi, že nás podporují neustále nějací partneři, kteří se dokonce už hlásí sami, jsem moc za to rád a děkuji. A bez těch partnerů by to nešlo. Nebudu je v tuto chvíli vyjmenovávat, ale všem velmi, velmi děkuju. No a taky děkuju divákům, kterých se sešlo z Neplachovic a širokého okolí velmi mnoho. Je to obrovská podpora a je to vlastně takové uznání té naší práce, kterou tady děláme, která nás stojí spoustu sil. 3 dny tady strávíme u Vaňkova rybníku, ale jsme za to rádi, nás to baví. Tak těším se velice, jako byl to můj životní sen, těšil jsem se, že sem přijedu a že si zazávodím tady s klukama, že jo. Je to pecka, prostě atmosféra, hudba, všechno tady, tak to je super. Těším se jako vždycky, dělám to rád. A rád máš projetou? Rád nemám projetou, jenom jsem tady jel za hobíkama první kolo, ať vím, co to je, protože poslední jeli děvčata, za nima se dobře jelo. Byly pěkné pohledy. Nikdy jsem tady ten závod nejela, vůbec nevím, do čeho jdu. Byli jsme si to projet, jsou tam úzké úseky, takže uvidíme, jestli se ve zdraví tady setkáme všichni, doufám, že jo. 3, 2, 1, start! I bohatá podpora diváků, o které bylo dobře postaráno, byla pro pořádající velkým poděkováním a výzvou do dalších ročníků. A komu ještě sobotní večer zbývalo alespoň trochu sil, mohl se dále bavit, protože vyhlášením vítězů se u Vaňkova rybníku zdaleka nekončilo. Z Neplachovic Lenka Korčicová. Kategorii C, 3. místo, a to v ženské kategorii, začneme dívkami. Anna Hrochová, jdeme na 2. místo, 2. místo, Markéta Mušálková, na vítězkou v dívčí kategorii, mezi žákyněmi C se stala Nikol Valarínová. Tak děvčátka jsou vyfocená, my půjdeme na hochy. 3. místo, Tobiáš Němec, 2. místo, Jakub Kořistka ze stejného týmu. No a vítězem této kategorie se stal Tobiáš Agel. Půjdeme na kategorii B.
Zase začneme dívkami, kdy na třetím místě se umístila Evelína Hodná, on of team. Druhé místo v této kategorii vybojovala Eliška Čechová. Protože na prvním místě je opět zástupce tohoto týmu, zástupkyní je Anička Kořistková. My půjdeme na páry. Třetí místo Václav Slanina. Druhé místo Sebastian Dvořák. A vítězem této kategorie se stal Richard Polášek. A kategorie dětí ve věku 12, 13 a 14 let. Začneme opět dívkami, takže třetí místo Karolina a teďko nevím, jestli Gevovodová nebo Neufeldová. Druhé místo Nikča Oženilková. Dneska se Nikča musela sklonit před Denisou Olivovou ze stejného týmu. No my jdeme na muže, už máme pouze tři, které vyhodnotíme, a to je chlapecká kategorie, nebo mužská kategorie, říkejte mu jak chcete. To jsou chlapáci 12 až 14 let. Na třetím místě David Friedel, SK Jiří tým Ostrava. Jako druhý se na stupně vítězů postaví Tomáš Rubač. No a vítězem této chlapácké kategorie se stává Pepa Sýkora. Hena Doleželová. Jako druhé místo Lucie Balarinová a úspěšný víkend v Neplachovicích. Na vítězkou se stala Maruška Petlachová. Tuším, že ze Stěbořic, je to tak? A my půjdeme na nejrychlejší pány v kategorii hobby. Třetí místo Patrik Kostera. Jako druhý Radek Němec. A vítězem se stal Honza Gelnár. A půjdeme na tu spíračskou kategorii, která byla sloučena s juniorama. Začneme juniorkama. Tam máme jednu jedinou vítězku, ale v parádním čase. Petra Binderová, tak jako loni. Peťulko, je to tvoje. Půjdeme na juniory. Tam to bylo nacvakané. A jako třetí skončil Lukáš Štěpanský. Jako druhý Tomáš Vítek. A vítězem se stal Honza Šindelá. Mezi ženami na třetím místě Kateřina Holá. Druhá se umístila loňská vítězka Klárka Kubínová. No a musela se poklonit a sklonit před vítězkou dnešní, a to je Monika Kučerová. Třetí místo v kategorii speed si dneska vyjel Lukáš Vaculík. Druhé místo Michal Weber. A vítězem se stal neplachovský občan Tomáš Buchajda Bucháček! Dámy a pánové, tímto skončil třetí ročník Grundivajku. A těšíme se na další akci, ale určitě ještě vydržte, já už ale přestanu mluvit. Krásné odpoledne, krásný večer.